2020, we unleashed a weapon that changed the face of warfare forever. To, co právě sledujete, je virtuální představení nového nanoobleku. Tajit, ve které hře tuhle výstroj obléknete, je naprosto zbytečné, protože každý už o druhém dílu Crysis slyšel. Podobně jako první hra, i dvojka přinese dosud neviděnou úroveň grafické kvality a snad i uspokojivou míru hratelnosti. Vývojáři přesouvají prostředí z té skutečné džungle do betonové, čili vás nechají řádit v New Yorku. Jeho zpracování vám prý vezme dech a podle nažhavených vývojářů se máme opravdu nač těšit. Podrobné informace si už ale budete muset přečíst v našem obsáhlém preview. Sem se nám ta nálož jednoduše nevleze. A když už jsme v tom futuristickém světě, perfektně se nám sem hodí rovněž druhý díl, tentokrát však strategie StarCraft. Možná jste postřehli, že se rozběhl beta test a je tedy logické, že na povrch již vyplouvají první dojmy. Do jednoho jsou v zásadě pozitivní, neboť StarCraft 2 je pro hráče původní legendy jako návrat domů. Po rozkoukání a nostalgickém vzpomínání byste však měli začít objevovat novinky, které zpříjemňují hraní a činí boj ještě akčnějším a rychlejším. Pokud si nedáte pozor, může být všechno za pár minut u konce, což v tomto případě rozhodně není a nebude výtka. Hra na rychlost sází a vyžaduje maximální soustředění. Na výběr dostanete očekávaný trojlístek raz a skutečně platí, že s každou budete muset přistoupit do boje zcela odlišně. Zatímco například lidé vyznávají vyvážený postup se zastoupením všeho, co je k dispozici, takoví zergové už raději hledí na množství a snaží se svého soupeře zaplavit vlnami menších, ale velmi rychle se pohybujících brouků. Tohle všechno navíc skvěle vypadá a když se podaří ještě během testu vybalancovat umělou inteligenci, StarCraft 2 by nikoho zklamat neměl. U Blizzardu ještě chvilku zůstaneme, protože vedle StarCraftu připravují tihle vývojáři také třetí díl Diabla. Bohužel, jak už možná víte, ten není v tuto chvíli prioritou a tak se datum vydání znovu odsunulo dokonce až na příští rok. Jak už je ale u Blizzardu zvykem, konkrétního upřesnění se zřejmě dočkáme až v době, kdy bude hra skutečně připravena sjet z výrobních linek, takže se snad ani nesnažte vymámit z kohokoliv nějaké datum. Zaručeně se totiž bude vymýšlet. Bez okolků se ale určitě můžete pustit do čerstvých informací, které vypadly z Blizzardu jako taková malá omluva. Koncem minulého měsíce došlo na představení ženské varianty povolání mnich. Tenhle unisex je tu sice trochu nelogický, ale když už, tak už. Zajímáte-li se o zevrubnou charakteristiku, představte si tuhle oplechovanou jeptišku jako bojového mága, k němu má totiž nejblíže. Na bojišti se bude velmi mrštně proplétat mezi potvorami a když bude čas, zapojí do svého snažení svoji kouzelnickou hůl. Březnové novinky se nesou ve znamení pokračování úspěšných sérií, no a nejinak je tomu i v tomto případě. Sid Meier oznámil pátý díl své Civilizace, které bychom se měli dočkat ve druhé polovině letošního roku. Žádné konkrétní detaily nejsou známy. O páté Civilizaci tedy můžeme zatím prohlásit pouze to, že bude ještě větší a krásnější než předchozí dostaveníčka. Za zmínku stojí jedině, že sám Meier bere vývoj velmi osobitě a chtěl by s pátým dílem své vymazlené strategie dovršit jakýsi cyklus, který trvá už pěkných pár let. Více se snad dozvíme s nadcházejícími měsíci, v níž se snad objeví také nějaký použitelný videomateriál, no, protože do té doby si musíme vystačit pouze s těmito obrázky. Teď už ale k Alpha Protocol, akčnímu RPG od Obsidianu, které mělo vyjít přesně před rokem. Kvůli neustálým odsunům a dalším machinacím jsme ale dosud krabici se hrou v obchodech vidět nemohli. A tenhle stav bude z největší pravděpodobnosti ještě pokračovat. Poslední známé datum vydání bylo letošní jaro, čekat však musíme nově až do léta. Vývojáři se samozřejmě snaží hájit další odsun, ale je jen na vás, jestli jim to zbaštíte. Hra se prý dočkala nesmírného množství větších i menších vychytávek, které zpříjemní hraní a posunou celou záležitost na úroveň, kterou si lidé z Obsidianu vysnili. Jedině tak prý bude Alpha Protocol konkurenceschopný a na trhu se nestratí. Co je zajímavé, souběžně s těmito nepříjemnostmi se už přemýšlí o druhém dílu, který by měl navázat na svého nevydaného předchůdce a odstranit designové nedodělky, nebo lépe řečeno omezení. Trochu schizofrenie, co říkáte? No, i kdybyste něco říkali, já vás stejně neuslyším, no a vsadím se, že podobně na tom budou i lidé ze Square Enixu. Abyste pochopili, tenhle moloch je majitelem společnosti Eidos a s jejím portfoliem si může nakládat podle vlastního uvážení. Ve výsledku to pak vede například k tomu, že se již blíží ukončení podpory a zároveň tedy i provozu Championship Manager Online.
Fotbalový manažer, který se stal v mnoha směrech průkopníkem, ukončí svoji existenci již 30. dubna a petice rozhořčených veteránů s tím podle nás nic neudělají. Square Enix bude hrát mrtvého brouka. Pokud mezi tyto hráče manažeru patříte, nemusíte se ale bát o své peníze, kterými jste si předplatili budoucí měsíce hraní. Budou vám všechny vráceny. Je to ale asi tak jediná vstřícnost, kterou se od Square Enixu v tomto případě dočkáte. Pak, jako by někdo přestřihl nůžkami nit. Dostale bylo ticha za padlé, ještě tu pro vás máme oznámení nových LEGO Star Wars, které budou mapovat události a příběhy z komiksově zpracovaných klonových válek. Vývojáři opět úzce spolupracují s LucasArts a výsledkem by měl být ještě hratelnější kus se spoustou známých postaviček jak z původních filmů, tak ze zmiňované komiksové odbočky. Snahou vývojářů z Traveler's Tale je vytvořit tu nejlepší LEGO hru, která se kdy na herním nebi objevila, čemuž jim nebude dopomáhat Bůh, ale zřejmě jen tok midichlorianů. Víc informací není, ale na druhou stranu snad ani není třeba. Jo, hra vyjde letos na podzim a k tomu ještě na všech platformách, na kterých jde alespoň s trochou snahy něco hrát. Tak a na závěr jsme si nechali malou číselnou odbočku, nebo lépe řečeno perličku, točící se kolem druhého dílu Left 4 Dead. Vývojáři z Valve jsou vyhlášení vtipálci a neodpustili si utrousit trochu toho humoru při sčítání padlých zombíků. Za pouhé 2 měsíce od vydání jich totiž odešlo na věčnost neuvěřitelných a přesně spočtených 28 miliard 981 milionů 249 043. Přičemž tohle číslo každým dnem narůstá geometrickou řadou. Pokud bychom se ale zastavili u těchto bezmála 30 miliard, můžete si je představit jako 4,5 násobek zombifikované a následně neutralizované populace Země, případně řetěz smradlavých pánů, jenž byste kolem naší planety omotali 1300krát. Tohle snad ani nemůže být pravda.